Ahoj, vítám tě u nás na Masarykově univerzitě. Dneska bych ti chtěla ukázat, čím se zabývají naši supramolekulární chemici. Představ si, že se tatínkovo auto zmenší natolik, že bude menší než lidská buňka. Přesně tak, jako tebe tatínek vozí do školy a ze školy, nanoautíčko by mohlo převážet částice do buňky a z buňky. A jedno takové nanoautíčko, které dokáže transportovat anionty, připravili vědci z Masarykovy univerzity. Ale co jsou to ty anionty? Představ si obyčejnou kuchyňskou sůl. Vypadá to jako bílá krystalická látka. A když se podíváš víc zblízka, uvidíš, že krystalická mřížka se skládá ze dvou různých částic, kladné a záporné. Těm kladným říkáme kationty a těm záporným anionty. No a právě tyhle anionty dokáže přenášet náš bambusoril. Bambu, co? Bambusoril. Říkáme mu tak, protože připomíná stonek bambusu. No jo, fakt. Chceš se podívat dovnitř? Jasně! Bambusoril se skládá ze 6 stejných jednotek uspořádaných do kruhu. Takovým molekulám se říká makrocykly. Ta zelená kulička uvnitř, to je chloridový anion. A co ho tam drží? Uvnitř makrocyklu jsou vodíkové atomy, které vážou chloridový anion na základě supramolekulárních vazeb. Aha, a k čemu to teda je? Stejně jako auto, i náš bambusoril má úložný prostor, do kterého můžeme nakládat anionty. No a to se potom dá využít třeba k léčbě některých nemocí, například cystické fibrózy. Ta je totiž způsobena tím, že v buňce správně nefunguje transport chloridových aniontů. A k tomu použijeme to nanoautíčko? Přesně tak. Podívej se, na povrchu buňky je buněčná membrána, která se skládá z tuků neboli lipidů a v ní se může pohybovat náš bambusoril. Na jednom okraji membrány naloží anion, převeze ji na druhý okraj, kde je vymění za jiný. A to je jako všechno? Všechno? No není. Pomocí bambusorilu můžeme také vyhledávat nebezpečné anionty ve vodě a dokonce určit, kolik jich tam je. Dají se použít na ukládání energie nebo k přípravě citlivých molekul, které by samostatně nemohly ani existovat. Dají se použít i ke studiu mechanismů některých organických reakcí. A jak si to nanoautíčko může postavit? Na to se už pojď podívat do laboratoře. Jak jistě víš, náš bambusoril se skládá ze 6 dílků, kterým říkáme glykoluryly. Na glykoluryly připravujeme reakci močoviny a dihydroxyimidazolidinonu. Dihydroxy, co? Dihydroxyimidazolidinonu. No a jednotlivé glykolurylové dílky poté pospojujeme dohromady formaldehydem. A jak vědí, jak to mají pospojovat? Tady využíváme něčeho, čemu se říká templátový efekt, kdy se jednotlivé glykolurylové dílky poskládají dokola okolo aniontu. A jak poznám, že je to nanoautíčko a že funguje? Na to tady máme několik přístrojů, pojď se na ně podívat. Tohle je náš NMR spektrometr. Ta zkratka znamená nukleární magnetická rezonance. Podobný se používá třeba v nemocnicích. No a pomocí NMR můžeme zjistit, jakou látku máme, jak je čistá, co máme v autíčku naloženo. A pomocí NMR titrací můžeme zkoumat vznik komplexu bambusorilu s anionty. Ale ještě detailnější informace o vzniku komplexu získáme pomocí izotermální titrační kalorimetrie. Co? Kalorimetr? Kalorimetrie, to ti ještě ukážu. Kalorimetr. To je vlastně taková lepší termoska, která udržuje stále stejnou teplotu. No a pomocí kalorimetru můžeme měřit tepelné změny spojené se vznikem komplexů. Co? Neboj se, to se všechno naučíš. A my tě rádi přivítáme v našich laboratořích, pokud tě zaujaly bambusorily anebo jakákoliv jiná molekula připravovaná na Ústavu chemie.